je Shirley Temple umřela. Jo. Tady budou zase srát všude do televize. Když to není česká herka, tak asi... No, no to jak bude význam, ale to nikde nějak napsaný není. Výborně, tak tam vemu B17 a letím. Taky. 25. Piloti, vaším úkolem je zničit pozemní vybavení a základy nepřítele. Jak nevím, co mi máte, no. Pedoborce, pravda. Tak ale na jeden pokus, zatě dolů. Já zkusím nákladní lodě. To kde? Tak tak. No. Ale místo z torpedoborců ty dopravní lodničky nevylítávají. To nevýjíždějí, že jo? No, je to tak. Já určitě ne. Já se vůbec netrefil.
držíme tlak, vítězství je blízko. Ty si taky něco dostal. Na čluny! Jo. Ty vole. Na průletka, jo. Pokem vůpa. Hurikán. Píča, ty už tam není sám. Jau. Ještě nějaká rybka. Ale chce ovládat to, ne? Pojďte někdo na ráb. Já jsem úplně v hajzi. Teď pojďte někdo na ráb. Pojď, Zero. Ty jako smáhnul, ty vole. Au. Dobře, Korda.
první úder ušetřil korzár. Aha, vytekal se. No. Hej, ale taky první úder. Tady 16. Wow, ona ho urve. Fajtra. Tak, to mu nerozumím. Ale dobře. To byl ten kanonový besták. Jo. No, já se nekoukal. Jestli jo, tak jo. Kukot patla. Opět FM. Hero, obršíte. Kling, kling, kling. Poč to. Bylo to být, vole, tady. To je ten, co se mu sejmul, co už být fajnou kukota, vole. Jo. Dal revers, jo, trošku. Jo, vrátil mi. Přiletěl s kanonovým tyfunem na štuku, rozumíš? Jo. Ty vole, za mnou letí 185. Jo. A nebojí se toho, člověče. Točí jak svý. Hoří. Mamo. Dobře. Jsem se bál, že na mě poletí. Pak přišlo peklo pokud. Letěl, točil. Dostal plnou na bok. Střelím vlastního. Op. Kurek. Ty má tajfun ještě. To je zase tenhle, ne? Ty si zadáváte kluci. To se ramuli navzájem. A jak jsem dostoupal 88 Ačko. Asistence se střelil. Jo, vám, au! Au!
že já jsem bez motoru, vole. Nic bohem. Čáteček. No, konečně, on se trefil. Šimon Amato. To je Šimon Amato. A ne Šimon Amato. Šimon Amato. Kokote ve Spitfireu! On mě nedokáže pokračovat. Asty jo. Jak jedna B. Nejškovky opět. Takže to není Thunderbolt ani nějaký. Je to splněná. Narvete nějaký pozemák. Něco. Těžký tank. A. Tak jsem narazil přímo do těžkého tanku a nic. No, to už nefunguje. A to hajzlo. Vítězství je naše. Hovno. Jo! Vůstole. To je neskutečný. Já jsem dal 9 letadel. A ono mi to vyhrálo. Jo! Podvěšený 20. Toxiku, 50 323 lvů a to mám minus 4000 ze střelení vlastního. Pusty. No a jsem v hajzlu, no. Já už u Němčouru nemám co koumat. Koumáme v jedničku, protože zbytek nemám koupený, ne? Já potřebuji 200 a Focke-Wulfa a 56 a víc. To je neskutečný, tyjo. Zarazí
to ani tak nejde, ty. Ano, brž. Potřebuji koupit něco v Němcu. To ty si můj koupit. Já jsem 410 000 získal ještě v levelu. Mně chybí akorát ta poslední, tam je 410. Ty vole, oni ho nesmatnou nebo co? Krténě ty vole, no. Dostánk ty vole najednou. Dobrý, já mám být člova. Já jsem se pokusil sestřelit, no, ale už jsem neměl motor. Já jsem se zatměl, že
Ale zabral jsem letiště. Tady jich je, naprcanejch do prdele. Náckový špitfire. Rozmrdaný, když se střelil. Jo, mi taky. Tady všichni rauce, ten kolikrát je to fajn. Tohle hlavně, se podívej, hodně měním, nemák. Tohle je nejlepší mod, tohle. Zase mám 5 zestřelených a počítám jenom 4. Tak je píču jenom. Tak už to nepočítám nikde, anebo všude ne. Taky mohl opravit. Musíš napálit skoro střemhlav dolů, abys to tam odhodil. To jsou taky kamikaze stroje. A jedno použití. Pistor vám. A to bacha, ten má 50 kničků. To víš, že mě trefil. Pepino 433, vole. Mighty Wing.
Ne, vytočil se, dobrý. On mě zahlíd, že se na něj točím a nevěděl, že mě nemám. Kozy, vole. Chceš tím pomoct? Mám překlokou ztratě. Ale už ho mám. Konec to víš. Česká vidím. Tak to jo. Roučky, jinko. Roučky. To je určitě s někým včetě, no, třetí level. No, bez tak. Aha, to Dorniera. Jo, jde po mně, jo. Zabitej, jo. Ty vole. No, nemůžeš se střelit. Ne, že nemám náboje. Jo, ty. Chtěl jsem do něho, vole, 50 granátů a ani jeden kritikál. Ty neměl. Přijde do toho Bufajtra, ovo. Aha, toho Bufajtra už zase před těma střelil. Jo, kdo mu zapálil motor, vole? No asi ty, ale kdo se střelil? No, kdo ho vyžral? Prej, vyžral, ty vole. Znamená, že měle, že... Musí... To je Buffalo, ty vole, základ. Co jsi ustálek, tyhle, pět, jo. Jau, kobra. Jau, už je trefil jak svýň. On letěl zase střelenou P-63 a rozsekal se o zem. Pak jako lidi, ty vole. Nechápu. Já si napiju. 27 sekund je fakt dost.
by to psalo lehký tank, najednou vole třetí tank. Dělo se to detekovat. Rozšrotoval, tyhle. Ne, tyhle, to je. Mi říká, že to bude. Ty vole, i baterie tam, čemeč. Sedm bombardáků mám. Koko? Koko. Ujem, koko. Ujem, koko.